Anes Iwata je vlastně japonský prémiový výrobce aplikační techniky, což v praxi znamená všechno co? Stando, zase, výrobky, které prodává Toplak, jsou opravdu prémiové. Vidíme tady pistole na standardní běžné autoopravárenské účely, to znamená, těmito pistoli pracuje v České republice i v jiných zemích jakákoliv lakovna, protože tohle je vlastně pistole na vrchní lak, na plnič, na drobné opravy, a tohle to je speciální pistole, kterou používají i v sériích v prvovýrobě. Zajímavý je na těch pistolích, že jim dodává například této naší LS400 Pininfarina, dělal design celé té pistole, takže pokud si budeme mít možnost jí spolu vyzkoušet, tak určitě i Standovi Berkovci se bude líbit. No to je krása, design od Pininfariny. Ovšem Anes Iwata dělá také pistole na airbrush. Airbrush je téma, které se i v našich končinách stále více projevuje. Jejich pistole jsou prémiové, jedny z nejlepších na světě, a touto pistolí pracují přední světoví airbrusheři, protože její rozptyl a její vlastnosti jsou opravdu jedny z nejlepších. No a teď tady pracují také na prvním ročníku Anes Iwata Cupu 2013 přední čeští airbrusheři, protože vy jste tuhle soutěž vyhlásili a právě probíhá první ročník. Tato soutěž je opravdu prémiová, začíná startovat poprvé v České republice, a máme tady pro zajímavost i člověka, který přijel ze Slovenska a používají vesměs tyto pistole, protože jim dokážou udělat výsledek, který požadují, a pak bych byl rád, kdybychom se podívali na různé kapoty a různé věci, které oni dělají. Jiří, kde všude se s vaší společností můžeme potkat? Stando, s naší společností se můžete setkat v karosárnách a lakovnách v České republice. Hledejte hlavně logo Papouška a více informací na www.toplak.cz, a tam bych vás chtěl všechny pozvat, přivítat, a pokud potřebujete opravit auto, neváhejte a běžte na naše stránky. Jiří, děkuji za rozhovor, takže nezapomeňte, logo s papouškem znamená kvalitní lakování.